V sobotu 1. září se na jezeře Milada uskutečnil již třetí ročník běhu Upřímných srdcí, běhu, který pomáhá těžce nemocným dětem. I přes nepřízeň počasí bylo závodníků mnoho, a tak organizátor nadační fond Upřímné srdce Matěje Proška může být spokojen. K nemocným dětem poputuje veškerý výtěžek akce. V tuhle chvíli čekali jsme, že podpoříme Nelinku, čekali jsme, že podpoříme Adámka, ale zhruba 14 dní zpátky nebo 3 dny zpátky se nám ozvali kluci ze Street Connection for Charity a věnovali nadačním fondu částku 36 000, které se rovnou směřovaly těmto dětem. To znamená, my víme, že tady na akci můžeme pomoci ještě 6-leté Valerii a nejspíše to vypadá, až sečteme, že bychom mohli pomoci ještě 15-letému Lukáškovi. Uvidíme. Určitě tady úžasná atmosféra. Ta atmosféra je hlavně o pomoci a je tady spoustu dobrých lidí, ať už z nějakého biznisu, kteří tady mají určitý svůj stánek a za tím patří obrovské díky. A nebo je tady spoustu výborných běžců, ale i neběžců, kteří prostě přišli podpořit dobrou věc a to je něco úžasného. Tradičně se běžely dvě trasy o délce 1 a 5 kilometrů. Úspěch měly také běhy pro děti. Novinkou letošního ročníku byl štafetový běh okresní hospodářské komory pro tříčlenná družstva, kterého se překvapivě zúčastnilo 19 týmů. Běželi i druholigoví fotbalisté Ústecké Army. Každý běh je tady jako dobré, jedno z těch kilometr štafeta nebo těch 5 kilometrů. Prostě každý si něco vybere a to je dobrý, no. No, za mě určitě taky, to myslím, že ta štafeta je vlastně jako, to je takový ten týmový pocit, který prostě je to pro ten, je to dobrý pro ty lidi, no. Výzvu přijala a tým sestavila také Severočeská vědecká knihovna v Ústí nad Labem. Aby bylo vidět, že nejsme jenom knihovníci, co sedí za pultem a nebo někde na židli v kanceláři a dělají knihovnickou práci, ale že prostě máme v sobě sportovního ducha. Takže za sebe musím říct, že pokud příští rok bude zase nějaká taková akce, tak myslím si, že se nezúčastníme jenom takhle v jednom týmu, ale myslím si, že určitě postavíme minimálně dva. Běh Upřímných srdcí se vydařil. Důkazem toho je také to, že těžce nemocná Nelinka díky němu získala 20 000 korun na rehabilitaci. Chtěla bych všem moc strašně poděkovat, protože díky těm penězům Nelinka může cvičit a my brzy doufáme a věříme, že Nelinka začne sama chodit a teď má ještě poslední rok ve školce a věříme, že do první třídy už bude po svých nožičkách a díky vám a tím penězím, který jste pro nás vybrali, to bude možné. S nadačním fondem Upřímné srdce Matěje Proška můžete těžce nemocným dětem pomáhat i vy. Další charitativní akce fondu se uskuteční těsně před Vánocemi v Ústí nad Labem. Vzhledem k tomu, že nadační fond už funguje nějakých 6 let, tak my máme za sebou, a pokud se nepletu správně, tak teď už pořadníků je 39. dítě, které podporujeme a vybraná částka je téměř 1,5 milionu korun, což je za mě obrovský úspěch a obrovská práce všech, kteří na tom pracují jako dobrovolníci. A další akce, ano, podmíní se nám pořadník, plánujeme určitě, doufám, 10. ročník akce Rozpěknou Ústí nad Labem, jubilejní ročník, a kde už v tuhle chvíli máme 4 děti, kterým chceme pomoci a určitě do té doby nám tam další ještě přibydou. Thank you.